To je beton jak kráva, že? Ještě očíslovaný. Ještě očíslovaný. Silu jak kráva, ne? Ale lepší by bylo bagrem to vykopat, že? Abyš to neměl zamrzaný v celu. Ty mi žena dělá, že lepšou to vyhrnout. A čemu to jako bylo tady to? Tady. Tady mu stát nějaký domeček, toho najde nějaký propustek. Toho nějaký starý domeček nebo něco. Nevím, co to je. Neměli to kvůli tomu, že třeba dělali... To je stará popelová jáma, cokoliv. No a nedělali to po nějakým úseku, že to tady bylo měkký, aby to drželo třeba? To si myslím, že by nedělali jenom takhle pás. To vypadá jak nějaká stará popelová jáma, nebo něco takového. Něco podobného. Tak to jsou krásně obroušený, opracovaný tyhle ty, takže... Už nejsou moc krásně opracovaný. Ne, se podíváš na ten vršek, jak je to to... No, jak jsou hraný na tohle to... To je sekanej krvlec. To přesný boky, přesný klády, co se stilo. Buď je zjenej základ, nebo cokoliv jinak. To je mašinka. Jak je to hluboký, že tam furt jsou ty betony. Sílu, to je dobrý. Tak jsme ho něco postoupili. Máme něco už vykufrovaného a kubíku a kubíku. No. Ale jde to pěkně. Jde to pěkně, musím říct. A vlastně ještě tam to půjde a i tak ještě víc dolů. Takže materiálu máme dost. Ještě tady naložím jednu osmikulu těch betonů a pak už můžeme pěkně pokračovat.
dřevo na zátop. Now I'm living, and the good just gets better, keeps a giving. Not even close to the end.